Hospoda je, dovolím si říct, kultovní seriál, který běžel na televizi Nova v letech 1996 a 1997. Tedy původně, pak ho samozřejmě opakovali, dokud to všechny nezačalo přivádět k šílenství. Zajímavé je, že hodnocení na ČSFD je 59% s tím, že hodně lidí dává 4 nebo 5 hvězd, zatímco druhá polovina se přiklání spíš k názoru, že jde o seriál jednohvězdičkový nebo dokonce odpad. Dneska se tedy podíváme na tenhle seriál a pokusíme se přijít na to, kde je pravda. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Pro ty, co seriál vůbec neznají, celý se odehrává v jedné hospodě. V prvním dílu můžeme sledovat, že bývalý majitel zemřel, ale před smrtí pronajal lokál panu Duškovi, čímž narušil plány majitelova syna Jonáše, který je tělocvikář a chtěl si tam otevřít posilovnu. V téhle hospodě se samozřejmě schází parta štamgastů, jejichž osudy sledujeme. Mezi ty patří kotelník Tomáš Babula, špeditér Novák, právník Zatloukal, harmonikář Joska, psychiatr Práš a kamelot David Goliáš. Samozřejmě se tu pravidelně objevují i různé další postavy a často se ukáže nějaký jednorázový host, který slouží k rozvíření nějakých událostí, kolem kterých se následně točí celá epizoda. Tenhle první úspěšný český pokus o natočení sitcomu se tedy odehrává celý v jedné pražské hospůdce a místní osazenstvo jsou lidé, kteří pochopitelně v tomhle podniku tráví prakticky všechen jejich volný čas. Když se na seriál podíváme pohledem moderního diváka, tak toho moc nenabízí. Prakticky žádná postava se tu nesnaží o nějaký posun v charakteru, což je asi nejlépe vidět na Václavu Novákovi. Jehož žena se během seriálu několikrát objeví a snaží se ho přesvědčit, aby v hospodě trávil méně času, ale samozřejmě se jí to nikdy nepodaří, což neustále vyvolává manželské problémy. Ty tedy, jak už jsem říkal, nejsou nikdy žádným způsobem řešeny, ale Novák si ze své ženy občas dělá tak trochu srandu, což je v podstatě tak typické pro minulou generaci, že se tomu dneska říká boomer humor. Takže prostě narážky na to, že manželka je koule u nohy a tak podobně. Přesto je na Novákovi tak nějak vidět, že nechce svou manželku ztratit, ale během celé hospody prostě nenastane žádná událost, kdyby pro ní cokoliv udělal. To samé se dá říct i o kotelníkovi Babulovi, který sice ženu nemá, ale během seriálu si ji rozhodně nenajde a také stále stejně pije, nebo o právníku Zatloukalovi, který také stále stejně pije a dokonce si do hospody začne zvát i své klienty na nějaké první schůzky. Tohle všechno tak nějak souvisí s dalším bodem. Seriál se nikdy nesnaží prezentovat hlavní postavy jako nějaké extrémně morální bytosti. Jsou sice tak nějak sympatičtí tím způsobem, že člověk má pocit, že by si s nima to pivo v hospodě klidně dal a možná s nimi i rád prožil několik těch šílených událostí, co se v hospodě dějí, ale když se podíváme na jejich činy, tak nějaké extrémně silné morální hodnoty z nich rozhodně nečiší. Nejblíž k tomu má asi psychiatr Prášek, ale i ten se v epizodě, kdy najdou bednu uzenin, která patří Jonášovi, připojí k utajení nálezu a konzumaci nalezených potravin. Jonáš je přitom postava, která není nějak zásadně špatná, jen je zkrátka neuvěřitelně otravný tím, že třeba píská na lidi se svou tělocvikářskou píšťalkou, už tím, že je to tělocvikář a dalšími věcmi. A navíc jeho ultimátním cílem je hospodu zavřít, což je samozřejmě v rozporu s tím, co chtějí hlavní hrdinové, což je sedět v hospodě. Podobných situací by se tu našlo mnoho, ale myslím, že není potřeba to nějak rozebírat. No a právě to je podle mě v podstatě důvodem, proč spoustu lidí tenhle seriál nesnáší. Máme tu velmi malé množství nějakého skutečného děje. Postavy, které nejsou nějak zásadně morálně na výši a navíc zastávají hodnoty, které jsou v současné době mnohdy, řekněme, překonané a celkově mají prostě nulový charakterový vývoj během celého seriálu. Vlastně štamgasti jsou za své často v podstatě zlé chování odměnění, jako v případě krádeže uzenin, kdy dostanou jen výtku od policisty, který navíc stejným způsobem napomene i Jonáše za to, že ho zavolal kvůli takové hovadině. Na druhou stranu je tento seriál ale absolutně nejrealističtější sitcom, jaký jsem kdy viděl, a mám pocit, že v tomhle žebříčku zůstane na prvním místě už na věky. Je to určitě způsobené tím, že mnoho vtípků, které v různých epizodách padnou, bylo vytvořeno herci přímo na place, protože v seriálu se hodně improvizuje. Také tím, že na setu se pilo skutečné pivo, přestože ze speciálních sklenic, které pojmuly jen 0,2 litru tekutin, a nebo možná právě tím nedostatkem děje. Přiznejme si to, on život není až tak zajímavý, jak to v seriálech vypadá. Chápu, že z nějakého hlediska seriálových narrativů, na které jsme v dnešní době zvyklí, je scénář hospody v podstatě pohroma. Ale když většina negativních recenzí obsahuje hlášky jako "S kámošema jsme v 5 ráno cestou z hospody vtipnější než celý seriál", tak to vlastně absolutně dokazuje, co říkám. Hospoda je realistický pohled do života několika alkoholiků nebo minimálně lidí na dobré cestě k alkoholismu po pádu komunismu, kteří se scházejí na pivo v jejich oblíbené nálevně. Samozřejmě, že tedy vynechává ty momenty, kdy se jen tak sedí a pije, ale upřímně jsem v hospodách zažil i šílenější události, než se staly v seriálu. Chápu, že pro spoustu lidí jsou zde ukázané morální hodnoty a úroveň humoru, který je, řekněme si to na rovinu, dost prvoplánový, jak je vidět už na jménech postav, jakože no tak právník Zatloukal, psychiatr Prášek a Jiří Krytinář jako David Goliáš. Prostě pro lidi, co mají až moc nepříjemnou reálnou zkušenost s lidmi, kteří neustále jen vysedávali v hospodě, může tenhle seriál vyvolat nějaké nepříjemné vzpomínky. Pro lidi, kteří nesnáší takovéto typické čecháčkovství a hlášky z dob komunismu, jako "kdo nekrade, okrádá rodinu", tohle bude určitě taky velice otravné na sledování a nezachrání to ani kvalitní herci a písnička od Uhlíře. A zároveň jsou tu lidé, co řekněme mají silný morální kompas nebo chtějí od svých seriálů nějaké ponaučení a hledat v nich vzory pro život, a pro ty budou postavy pravděpodobně docela nesnesitelné. Ale pak tu máme lidi, kteří v té době žili. Pamatují si, jak se věci měly, a ví, že všechno rozhodně nebylo jen horší. A teď nemyslím jen to, že mají nasazené růžové brýle a hlásají "za mých mladých časů". Reálně i dnes existují podobné podniky, v Praze jich pár najdete, na Žižkově, ale jinak jsou snad v každé vesnici nebo menším městě, a schází se tam prostě všichni od dělníků po právníky a večer usedají k jednomu stolu a debatují o všem možném. Měl jsem během svého života několikrát tu čest stát se členem podobného pivního společenství a vždycky je to super zážitek, který člověku podivným způsobem otevře oči ohledně problémů zbytku společnosti. Je zvláštní vidět, jaké problémy mají lidé, o kterých si třeba myslíte, že přeci žádné problémy ani mít nemohou, a také slyšet rady na vaše vlastní potíže od různých společenských vrstev. Navíc výhody těchto hospodských přátelství jsou ty, že se s osazenstvem setkáváte jen v nálevně na pivo a nic z toho, co řešíte, nepronikne mimo zdi hospody. Speciálně v dnešní době plné sociálních sítí a internetu je pro spoustu z vás asi skoro nemyslitelné, že byste mohli něco udělat bez rizika, že se to dostane k širší veřejnosti, ale můžu vám na 100% říct, že kdybyste i v dnešní době byli s Babulou, Novákem a Zatloukalem, tak můžete udělat, co chcete, a k nikomu se to nedostane. Staré časy zkrátka měly něco do sebe. To je hezky vidět třeba v dílu, kdy do hospody nainstalují výherní automat, který je následně odstraněn, když na něm Jonáš vyhraje skoro 2000 korun, což všechny nasere. A někteří z vás to možná nevědí, ale kolem roku 2000 byly tyhle automaty snad v každé hospodě, protože bylo extrémně jednoduché získat na ně licenci a vydělat solidní peníze. Přesněji vydělat 70% peněz, co do nich lidé nahází, protože tak jsou prostě nastavený. V dnešní době už tenhle problém pomalu zase odezněl, protože legislativa se změnila a navíc hospody už jsou přes rok zavřený, ale já si ještě tak nějak pamatuju, jak se ze spousty útulných putik staly herny, protože to víc vydělávalo. Každopádně tahle izolace přátelství jen v prostředí hospody má samozřejmě i své nevýhody. Ty jsou hezky vidět v epizodě, kdy se všichni rozhodnou udělat si v hospodě druhé letní Vánoce. Tam vidíme, že Babula má o svátcích deprese, protože je tráví vždy sám, a tak se opije rumem a usne na stole. Všichni tedy uklidí výzdobu a tím celý díl končí. Kdyby se něco podobného stalo v seriálu Přátelé, Himim, Big Bang Theory a tak podobně, tak by všichni určitě následně strávili ty opravdové Vánoce spolu. Jenže tohle je hospoda. Nejenom, že v tomhle dílu se hezky ukazuje, že ti lidé se vlastně ani pořádně neznají, protože, no tak, jinak byste asi věděli, že váš kamarád tráví každé Vánoce sám, ale navíc mu ani nepomohou s tím, aby příští svátky strávil v nějakém rodinném kruhu, protože každý ze štamgastů má svou rodinu a ví, že při vedení opilého kotelníka by jejich ženy asi nevydejchaly. A tak je problém prostě skryt až do skutečných Vánoc, které Babula opět stráví sám. opět je celá tahle situace z narrativního hlediska tradičního docela zvěrstvo, protože Babulův problém je pouze na chvíli schovaný, ale neproběhne tu žádný charakterový posun, morální ponaučení a tak dál. Ale kdyby se něco podobného stalo v reálném světě, pravděpodobně by to dopadlo přesně takhle. Dohromady Hospoda nejspíš objektivně není nějak geniální, co se týká filmařiny nebo scénáře. Jenže ten vhled do světa opilců a 90. let je určitě zajímavý a navíc tenhle seriál s jeho pitím piva, jedením uzenin s chlebem či knedlíky a zelím je tak neuvěřitelně český, že si podle mě zaslouží, no a hádám aspoň, abyste věděli, že existuje. Upřímně to hodnocení kolem 60% na ČSFD je hádám v celku fair, protože když se podíváte na druhý novácký sitcom z té doby, tak je o mnoho bodů níže. To samo o sobě dokazuje, že Hospoda byla na svoji dobu dost povedeným českým seriálem a takovou hezkou první vlaštovkou v žánru sitcomu. Jen škoda, že od té doby jsme na tenhle žánr tak trochu zanevřeli, protože podle mě nám tyhle sitcomy relativně jdou. Nebo je to určitě potenciál, aby tu vznikl nějaký skoro až legendární český sitcom, mám dojem. Každopádně to by bylo plus minus všechno k tomuhle videu. Já vím, že je to tak trochu divný, ale hej, budu se stěhovat a chytám takovou nostalgickou vlnu, protože v tom bytě, kde jsem teď, jsem vyrůstal a žil jsem tady právě v letech 96 a 7, viděl jsem tady první díly Hospody, vlastně všechny díly Hospody v době, kdy by bylo 6 let a dost možná to přispělo z části k tomu, že jsem si tak idealizoval alkoholismus, nebo jak to říct. Spíš sezení v hospodě jsem si idealizoval a život mi to rozhodně nezničilo, čili možná, že tenhle seriál nemá nějaké úplně úžasné životní vzory, ale na druhou stranu sledovat ho v dětství pravděpodobně nikomu ani život nezničilo. Každopádně jo, no, pro mě je to taková nostalgická srdcovka, když na to přijde, ale jak jsem hádám řekl ve videu, tak rozhodně to není nic úplně geniálního a chápu, že spoustě lidem se ten seriál nelíbí, jsou k tomu velice dobré důvody. No a to už by bylo všechno k tomu videu. Díky moc vám všem za sledování, doufám, že jste se tak trochu pobavili, přestože je to trošku divný content na ten kanál, nicméně, hej, mějte se, díky moc mým patronům, vám ostatním za sledování, popis existuje, no a někdy příště.